Čau, já vás vítám u našeho druhého dílu ze hry DayZ. A je to náš samozřejmě druhý díl z našeho... Ty vole, jak se tomu říká? Našla je moje kempicí místečko na tom komínku. Tam jenom není. No, spíš z mýho nového kanálu. Buddhist Channel. Tento díl je ještě stále natočen dřív, než vůbec víte, že nějaký Buddhist Channel bude existovat. A je tady další kuš. Rychle nahoru. Modlo by, kdybych někoho písil. Jenom co odpojil, mizeli zombici. Odpojil. Už mám jenom tři. Jak si rychle to ubývá. Jde mu naproti. Kam jenom mohl utíkat? Co říkal? Jsem zjistit, kdo to byl. Jo. Aha, to si vezmem. Ne. Tak to dáme rychle zpátky. To si vezmem, jasně, to si vezmem. Uděláme se ještě senka, nic tady není, OK. Vezmem si steelbolty. Tady do toho blbečka jsem vystřelil dva. Já nemám místo v inventáři. Aha. By tam mělo být místo. Dobrý, tak. Vypava, takže ještě tohle se vyhodne, nevyhodíme, vyhodíme tyhle ty dva. Hop, hop. Jeden tam hodíme. Ještě by se šikli nějaký morfie, které tady samozřejmě nejsou. Takže samo dobré. Jsem věděl, že tady někdo bude. To bylo jasný. Vem to. Tak tam byl. Barry byl zabílý, ten umírá furt, ne? Epi to fakt nepotřebuju. Ale šiklo by se mi Lee Enfield. Uf.
Zdali Makarov. Kolik tam mám Makarov v zásobníku? Jo. Teďka chvilku počkejte. Tak jsem zpátky, jsem to radši odpojil, protože jsem byl pryč chvilku díl. Abych neumřel, protože to je docela dost akční město. No spíš hodně budov na malém prostranství. Tak bych to řekl nejlíp asi. A nikoho neslyším. Říkal bych si třeba noční termovíze, že jako noční vidění. Termovíze není noční vidění, ale to je druhý problém, ale víte, co myslím. Asi natočím ještě dneska jeden díl, nevím, jak to půjde s časem, ale asi to nedopadne nějak moc nejlíp. Ten bude, že se kousenka přijde oplatit a přijde mi to oplatit a já ho potom zabiju. Ježiši brácha, zase dupe to bude slyšet jak prase teďka, když máte nový mikrofon. Ty vado, ukáž nějakou zbraň by se šikla. Zbraň by se šikla. Ty vole, jsem se lekl toho stínu. Jestli tam náhodou nikdo není. Tak to tak si umírá. Bum, jenom brokovnice, ale ležel bych na místě. OK, tady nikdo není. V hasičárně taky nikdo není. Sagegoron. Sagegoron. No, to bylo to jméno. To zdálo se mi to, že tam je oblečení. A to se mi asi fakt jenom zdálo. Asi se ti zdálo. Málo. Furt je tady ta blbá civilizační, ta kokosovina. Málo. Fakt to bylo málo. Hele. Tohle to tady předtím nebylo, tak to si vezmem. Jo, jasně, mám málo místa, že? To je samozřejmě. To se stává jenom mně, že mám málo místa. Už to vím. Mapa. Vlastní. Už to už na tlamíř, jo, tak teď. Mám sekeru? Nemám. Z toho hodíme do báglu, když budeme potom, budeme vlastně jistě, jak nemáme sílky. Takže na prd přemýšlet takhle dopředu. Nikdo, OK. Vzduch čistý. Ti zombici tady taky vypadají trochu nevinně. Plechovky samozřejmě, nic jináčeho tady být nemůže. A už jde po mně. Ne, to je ten druhý. Tak tenhle se třetí půjde po mně, teď. Rozběhnu se a nalepí se na mě dalších 20. To je přece samozřejmě. Chtěl bych to najít spod lej vrtulník. Teď asi nebudu zůstávat tak dlouho, až jsme zvykli třeba zůstat. Třeba 5 hodin hraju a jenom teď tak běhám furt dokola, dokud někoho nenarazím a zabiju ho.
Tady to dělám třeba půl dne v kuse. Těch 5 hodin. Šipy. Dar. Jsi friendly? Asi ne. Neodpověděl mi. To má za to. Lee Enfield a jeden Steelbolt si vezmu. Tohle to všechno vyhodím, vezmu si tohle to, otevřu baťo, chodím tam. Sakra, kde jsou ty, jo vlastně, to měl u sebe, teda neměl to u sebe. Jsem to chtěl nechat, ale tak co, na památku tady nechává, další nebudu. Když bych zase zabil toho stejného. Myslím, že to byl ten stejný. Ale myslel je hovno vidět, že? Třeba měl u sebe nějaké dobré věci. No ale to je málo pravděpodobný. Ale zombíci jsou až tam. Ti by tam neměli co dělat správně. Protože to je víc jak 200... No možná to je... No podle mě to je určitě víc jak 200 metrů. No nic, já to tady chvilku prohledám. Teďka jsem haluzevě zabil dva borce. Jednoho jsem si vymul do hlavy a druhým jsem se ani nepokecal. Tyhle mi musí být asi hodně nasraní. Ten ještě není mrtvej. I je mrtvej. A má u sebe AK-74 bez zásobníku. A má u sebe tohle to zase šikne. Morfium, to se taky šikne, jídlo, to se taky šikne, to si nechám asi zpátky, vezmu Alice Pack. Ten se šikne. Co máme v Alice Packu? A jo, to ujde. Ne, pití ne. Pití fakt, tady tohle si tady necháme, tohle si to tady necháme. Ne, jedno si vezmem. Zavřem baťoch. Vezmu si hodinky, mám mapu, mám nic, tohle to musím tak otevřít a musíme si otevřít tenhle ten baťužek a hodit si tam jídlo rychle civilizativům dva zásobníky vyhodíme, tohle to a tohle to. Jako vidět, dá se s tím ještě jako trochu vybavení. Jo. Ne. Prdím na to, nemá u sebe zásobníky. A maso, jídlo u sebe taky nemá. Take bolt. Take bolt. Ne, na ty první si vezmu. Ne, to je double. Ježiši, tak nevím, jestli něco vidíte, protože já vidím úplně stejný hovno jak vy. A to doslova. Ježíši, nic, takže teďka si dám chvilku pauzu, tu Winchesterku, co tady leží. Jsem věděl, že tady někdo bude, protože nebyli žádní zombíci. Hele, Lee Enfield a bordel.
Ten Lieldfield se vždycky hodí. Ne, tak to neuděláme. Teďka uděláme tak. Ne. Teďka uděláme tak. Tak, tak. A máme u sebe docela dost jídla. A já nemám docela dost krve. Necháme si jídlo, jídlo. Tak. Jasně, jasně, jasně. Jednu krev. Krve mám docela dost. Tady jednu zahodíme. Jedno, tohle z toho zahodíme. Jo, to bude dobrý. Teďka dáme vybavení. Otevřeme. Hodíme Lienfield. Zavřeme. Vezmeme tohle z toho jednu krev. No, tohle z toho. Tak. Rychle. Jo, to musím přežít. Ježíši. Jo, přežil jsem to. OK. Co má u sebe? On má double. A má u sebe revolver. Jo. To má v baťohu. Jo, jídlo. To se šikne. Co tady mají za nějaký sraz puberťáku? Čekal, až vylezu, hajzlík. Fakt nic nevidím. Tak co, jako hrát se s tím ještě dále. Už je to fakt masakro. To je brokovnice? A jsme asi zpátky, kde jsme byli. Úplně na hovno. Máme všechno, to je mapa, ne? Ne. Makarov, že jo. Potřebujeme nějakou tu vybavičku novou. Protože mě teďka sejmli, že? A navíc druzí borci si to furt tam hlídají, takže já potřebuju Lienfield, abych je šel sundat. Prostě tam mají tak výstup, jsou tam dva, že? V té stodole a hlídají si to tam furt. A tam jsem ale neumřel, ale je tam hodně mrtvol, který mají jako docela dost dobrý věci. Mám jeden Steel Bolt a 5 zásobníků do Makarova. Zhruba 5-6 nábojů zabije člověka z Makarova, tím pádem bych to moc dlouho nevydržel a taky Steel Bolt se přebíjí dlouho jak prase. Ale zaběhnu tam, ať je taky dneska ještě trochu sranda, ať tento díl zakončíme nějak líp. Jenom tady ten první díl jsme, jenom ten včery, nebo jenom by ten první díl prostě jsme začali od začátku, jako teďka už je ten druhý, že samozřejmě. Ale prostě ten první díl byl jenom takový od začátku, jak to začíná, jak to dělali, začínáte. Hele, revolver, ne. Prostě jak to máte udělali, začínáte, ale teďka už to prostě jedno, že jo. Teďka ten začátek už každý znáte, kdo se dívá na první díl, že? Takže už každý ví, jak to je. Přebijem. Hop, vezmeme tohle to. A jdem. Nebo jdu. Jdu je vyzabíjet, hajzlíky. No tak tenhle se díl byl docela jako akční. Zabít kolik to bylo? 5 borců? 5 borců kušou. A jako tak sám všechno to byly nuly, že? Ty první díly jsou vždycky takový slabší. A teď už to fakt vlítnu jako a... Potom jak bude restart vozidel. To mají konvoje, že jo. 3 auta budeme jezdit, že? Přijedeme někam, vyzabijíme všechny, že? A zase odjedeme, pojedeme dál, tohle se bude dělat prostě furt dokola. To už bude potom války jako velký, že? To už bude potom jako přijedeme auta, že proti sobě. To bude jenom prostě bum, furt bum, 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 furt bude někdo zhybat a tak.
To potom, to už je potom jako jinačí adrenalin, nebo tady budu prostě ležet tam na tým, tam na tým. Tomu se jsem zabil 5 lidí. Jo, 5 lidí. Našem, 5 lidí zabil jsem, slezl jsem dolů, nastoupil jsem do toho auta s tím Luisem a bum. To jsem natáčel, a to by byla potom nuda, protože jsem měl ten špatný mikrofon, že jako jsem natočil hodně dobrých dílů, ale mikrofon špatný a to už potom není ono, když mluvíte potichu jak prase, tak už to bude doufám lepší. Mám takový nový mikrofon, že? Něco jak předtím. Zase na maximum ho mám. To tam furt nebudou ti bastardi. Takže jsem přerušil hru kvůli tomu zombíkovi, abych nemusel střílet, aby to nešlo slyšet. Ach, jo. Budu natáčet ještě 5 minut a konec. Tak 25 minut stačí na ten jeden díl. Řekl, tak s ní to bylo docela dost. Mě už to nebaví docela. Už hraju 2 hodiny. A už začíná s nimi vadit. Já bych natáčel dál, ale jako tak... Mám ten průser kvůli tomu kompu, co jsem už říkal, ale... Protože dneska je furt ta sobota 31. teda neděle 31. Ta 30. neděle. Už taky nevím, co říkám. No pojď, dělej. Dobrý, tak je to tam. Ty ještě napiju. Kdyby měl z čeho, tak se klidně napiju, a teďka nemám, takže... se na to můžu vysrat. Ta podle mě ještě budou. Jo, jde po mě zase zombík. Takže chvilku vydržte. Tak, jsem tu zpět. Vypadá to, že už tady opustili. Nebo opustili, vypadá to, že tady už nikdo není. Double. A srad. Na prdět. Ano, to jsem hledal. Oblečení klasický, takže to mě nezajímá. Jo, tam ještě jeden bodeček. Ale ty museli všechny vybrat. To je jasný. Už se nebudou mít ani ten blbý český baťoch. Ty vole! No. Takže tohle je naše super zakončení našeho druhého dílu. No a ve třetím díle budu mít trochu lepší výbavu, doufám. Takže tímto se s vámi loučím, takže čau!